Není, uvádíme Barbie jako ztracená princezna v moderní době. Zase do školy. Ozdo. Ale Zlato, jak ses vyspala? Já dobrá, a ty? Jo, taky. Někde. Jdeš mě odpřevádět do školy? Jo. Dobře, Zlato, tak ahoj. No. A to je zas ona. Takže dobré ráno, děti. Dobré ráno. No. Dneska máme slovenčinu a literaturu a všetko je spolu. Dobre, takže ja idem ešte si pre kávu a vy zatiaľ buďte ticho, dobre? Dobre. Takže ja idem. To budeme robiť. Už som tu. No a teďka si jdu vypít a vy zatím si otevřete učebnice. Já jsem si ji zabudla, požičáš mi ho? No jo, dobrá, tady máš. No, tak já si jdu sednout a jdu si tu kávu vlastně vyondit. Já jsem zapomněla, že je zkrátené vyučovanie, takže máte prestávku a nechoďte na chodbu, je vám to jasné? Áno. Dobre, takže ja idem. Čus. Mark it up. Ešte niečo. Mark it up. Čo robíš, Haveti? Idem chcať. Nechoď! To sa chalanče, baba. Hermafrodit. Měla by se zhubnout, ty prase. A nedělám si srandu. Já jsem prase, ty nejsi prase, ti to jasný. Ty jsi pes, ne, ty jsi kočka, nevím ani co seš. Jsem stará pes. Já si dneska půjdu do obchodu, ty taky? Jo. Stretneme se tam. Co budeš zítra dělat? Nevím, víš, já jsem jenom, že, co jsem to chtěla? Já nevím, ale mohli bychom jít zítra ven, ne? Jo, mohla. Dobře. Jaká je další hodina? Matika. To snad ne. Ahojte, děti, je matematika a já jsem paní Kůl, zástupkyně. Dále. Prepačte, pani učka, že jsme přišli dneska, len jsme byli na hajzle. A máte kartičky? Ano. To je super. Vyberte si pracovně zošet, lebo máme zkrátené vyučovanie. A nezabudnete na kartičky. Promiňte, pane učiteľ, ja som si je zabudla. Je tu niekto taký, kdo si nikdy nic nezabudl? Zrejme ne. Takže na strane 89 si otvorte pracovný zošit. Sup, detičky. Musíme pracovať ako včeličky, lebo nevyučovanie. Mávajte na mňa zelenou, ideme si kontrolovať domácu úlohu, no zamávajte.
No šup, šup. Veď máme skratiny Vyučovanie. Výborně. Víš toto? Co? Toto. Ale co? Však to tam neznámost. Fakt? Uzmá. Kdo mal celé svícení správně? Já. Já. Tak přijďte za mnou a já dám vám nálepku. O 4 hodiny dnesku. Takže dětičky, dneska se nám vyučování skončilo a můžete jít doma. No dobré, děti, tak ahojte. No tanko, jdeme domů. Praňu musí chodit. Musíme vymyslet nějaký plán na tu princeznu, protože už má štve. Nedávají nám ani nic najet, musíme si chodit pedlo sami. Jsme zneuctěni a proto se musíme pomstit. Ahoj, Martinka. Ahoj, mamo. Kupila jsem ti dárček. Co to je? No také malovátka a tak. Můžu jít von? Ne. Proč? Ne. Proč? Ne. Proč? Proto. Bývají tu zlí škretkovia. Víš? Pustí mi kupuje, ale on má pustit nechce. Co to jsou zábavaté? Je to krydla. To je úplná kravina. Hovno. Já jdu von. Tak na městečko. Zavolám jej, že nech přijde sám. A podívejme se, tak koho tady máme. Konečně jsme tě vlákali na naše stanoviště a teď tě můžeme unést. Máme tady Oběd. Ano, přesně tak. Jo. Co s ní hodláte urobit, veličenstvo? Hodit ji do ohně. Za to, že nám nedala nic, ani žrádlo, ani nic, prostě nic nemáme, za to budeš spikat. Jo. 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 Jdeme urobit rituál. Huka čaka, huka, huka, huka čaka, huka, huka, huka čaka, huka, huka, huka čaka. Hoďte do ohně. Ne, ne, modus. Ano. Nechte moje sloubenici vyskřit, jedny zmrdí. Ne! To jsem já, princ Francesco. Ty úchyle jeden zasraný, ty zmrde jeden. Já ti dám. Ti dám, ty zmrde. Jdeme na něj skřít si Ivo Goš. Ne.
Držte ho! Utec na spolu. A to by byl konec z tohohle filmu.